Ryby Jarmar jsme si připravili tradičního kapra, jo, a k němu jsme přibrali amura, štiku, lína, okouna a tradičně oblíbenou rybu grilování pstruha. Jo, takhle, jo. Cože? To nemám takový, paní. Jenom taková menší bytová. Vy jste úplně první zákaznice, první jste si koupila rybičku, jakou jste si koupila a jak s ní naložíte. No a morá s ním ho. Vy jste tady jako vodní stráž nebo jako Česká obchodní inspekce? Protože vodní stráž, kontrolu, jestli jsou ty rybičky dost velký a jestli budou dost dobrý. Ne, ochojeme! Paní Jiřinko, přišla jste na rybí jarmark, co si tady vyberete? Sortiment je poměrně široký. No děti, tady to by chtěli okouny domů, ale nevíme, no vybíráme. Nebo tam co? Tady toho! Ale jsou krásný! Štiku, ty bys chtěl štiku! Jo, štiku! Uvidíme, co děti. Bude to zase nějaká stylová dneska? Samozřejmě, jako vodník, dneska to bude vodnická, takže uvidíme, jak si žije vodník. Musíme jednou zazvonit. Jo, třikrát, to víte, já už jsem starý vodník, 300 let, jo, třikrát. Pane her, co tomu říkáte jako nový zastupitel zvolený? Slib sice ještě nemáte, ale zhodnotit už byste to mohl. Jak se vám tato akce líbí? Tato akce je úžasná, líbí se mi vodník a pan kameraman. Akorát se mohl trošku oholit, je pravda. Stejně jako vy, pane her, koupíte si dneska nějakou rybičku, sandáta, uhoře, co pak to bude? No, já už mám 40 let sen koupit si akvarijní rybičku. Kterou pak si vyberete? Tuto. Ježiš, to je neskutečně. Jak se vám akvárium líbí, pane her? Je to úžasné, je to fikce, jako v životě. Všechno je jinak. Jeden a hladovej chodníčku. Ale koukám, že nebaští rybičky, nebaští trdelníček. Brekekekekekeke. Pak je necháte kus, doufám. Tak co? Chcete další vodnickou pohádku? S mým vodníkem Pepou, který se usadil u nás v Rudími ve Mlíně. Brekekekeke. No jo, ale naše další pohádka trvá 3 hodiny, nevadí? Ne, tak to jsem rád. On byla zima, tak ať si dáte trdelník. Ten je teplej. Tak počítáme, jdeme na to. Odzvoní, no. A my se podíváme do naší další chrudimské pohádky o vodníkovi Pepovi. Vodníku Pepovi! Vždyť jsem nepočítal. Tak znova, 1, 2, 3.